zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Za takových dní je věru lépe hřadovat někde u ohně a vzpomínat příběhů ze starých časů. Bláznivin se rozsévá nazdar Bůh. Proč jim však naslouchat? Je v tom zatajen nějaký smysl, proč byly napsány? Zbůdarma, namátkou, z potřeby básně, z rozkazu bloudící ozvěny a proto, že i věci nejstarší leží v síti přítomného času. Každý člověk, jakkoliv pevně stojící. Ze všech filmů, který jsem dosud dělal, mi nejvíc práce dala Markéta Lazarová. Byla to robota, která byla téměř k nevydržení chvílema. Když jsem s odstupem času na to přemýšlel, v čem to vězelo, tak to byla moje určitá taková až nemístná snaha o autenticitu. Kde je hejtman? Kde pak máte lidičky to? Pokud jde o tu vnější stránku filmu, to znamená o kostýmy a o ty stavby, o přírodu, tak se to ještě jakž takž dá udělat. I když to stojí teda nesmírný úsilí. Ovšem pokud jde o lidi, tak tam je to podstatně horší. Poněvadž o člověku z 13. století celkem my mnoho toho nevíme. Říkáme, nebo historici říkají, že ten člověk je pro nás historicky němej. Cesta jako cesta, kolem každé rostou stromy, které jsou rovné, i ty, které zkazil vítr. Tato věta mě utkvěla v paměti z Vančury. Přestože se profesionálně víceméně jako autodidakt zabývám kinematografií, tak přece jenom svým způsobem na mě vždycky určitý literární předlohy velice silně působily. Ve filmové tvorbě vycházím ze dvou takových základních kategorií, a to je z architektury a z hudby. Obě dvě tyto kategorie mají něco, co má ve své podstatě jaksi takový nejnovější nebo nejmladší umění, a to je kinematografie. Ouvrez les cases! Vstaň, Františku. Nechci. Tak ty si s Romanou nechodit. Františku. Co pak už nechceš na sloníčko? Hrát si s dětma. Nechci. Když si tak vzpomínám, tak moje cesta k filmu byla svým způsobem zvláštní.
taková netypická, neortodoxní. Byla to více souhra okolností, než nějaký můj vyhraněný zájem. Přesto svým předběžným kunsthistorickým vzděláním jsem nebyl na tu práci tak docela nepřipravený. Film jsem už od svých, abych tak řekl, kovbojských let, od doby těch westernů, na který jsem rád chodíval, pojímal spíš jako podívanou. Spíš jsem to bral z ty vizuální stránky, poněvadž jsem konec konců ani nestačil přečíst titulky. Jak už jsem se zmiňoval, vzhledem k tomu, že jsem vyšel víceméně svým školením z výtvarného umění, tak se mě poměrně dost těžko hledá látka jako námět. Ale v každém případě je už to lhostejné, jestli je to původní látka psaná pro film, anebo látka, která vychází z nějakého literárního díla, který je hotový, ať už klasický nebo současný. Vždycky je pro mě u toho důležitý jakýsi první věm. Ten věm může být pranepatrný. Já jsem se na počátku tady jsem uváděl takovou větu, která je z Markéty Lazarovy. Cesta jako cesta, kolem každé rostou stromy, které jsou rovné, i ty, které pokazil vítr. V této větě je nejen mnoho moudrosti, ale nese v sobě i velice zajímavou vizuální kvalitu. Ale to nemusí být takhle veliký obraz, to může být pranepatrný přírodní detail nebo cokoliv jiného, odkud se u ty látky odrazím a jsem z toho pomaličku dělat jakousi obrazovou koncepci. Ze všech literárních forem, které mají nejblíž k filmu, se mi zdá, že je to poezie. Už ve své skladbě jednotlivých veršů, který dávají jiný význam, tak podobnou skladbu má i film, kde při řazení
dvou záběrů, které můžou mít různou významovou i estetickou kvalitu, vzniká jejich sestřihem význam třetí, který v těch dvou už nemusí být jako přímo obsažen. A v tom má jaksi kinematografie, jak jsem řekl, k té poezii velmi blízko a v tom je taky nesmírně půvabná. Nekle do očarování, mlynáři. Roubo. Tady to znělo nějak jinak. Dutina. Bude jich tu víc. To znamená? To znamená... Podívejte. U polí. A tady? V tom suchopáru? Nač vy hledáte vodu? Vždyť ji máte ve mlýně dost. Ale ve vsi není, velebný pane. A k nám je daleko. To je od vás hezké, že se tak staráte. Celý život hledám a poznávám. Obrazovou koncepci si většinou nezaznamenávám ve formě popisu slovního, pač to by trvalo strašně dlouho. Radši to dělám v drobných obrázkových skicách. V kresleném filmu se tomu říkalo balvánky, která je velice výhodná, pač to rovnou můžu škrtnout nebo podívám se na ten obrázek a rovnou vím, co jsem v té chvíli měl na mysli. Je tam zaznamenána i jak kompozice toho obrazu, velikost jeho a tak dále. Ondřeji! Všichni tě hledají, Ondřeji. Tak pojď mezi nás. Podívej. Tvoje nová matka. Neboj se, nepojď jí políbit. Donesl si dar? Tak ho odevzdej. Otče. Taková ta architektura toho filmu zaznamenána
v těch obrázcích je pro domluvu s kameramanem strašně důležitá. Až se podívá na obrázek, na záběr, který se má dělat, je mu to hned jasný a navíc ví, co mu předchází i to, co mu následuje. To znamená, že zná i přibližnou tu střihovou vazbu. A ta střihová vazba těch jednotlivých záběrů, ta je v kinematografii to nejzajímavější a takový nejkouzelnější, co vůbec existuje. Můj bože, proč jsi mě opustil? Poklekni. Pros Boha za odpuštění. Nic nevidím. Zavřete bránu. Dívej se na kříž. Psi. Markvarte, pust psy. Pro spásu duše. Jdi, Ondřej. Vykryjte dvůr. Vezmi na sebe můj plášť. Vrať se, Ondřej. Tobě bude odpuštěno. Modli se. Modli se za nás. Za oba. Puste je! Sešli hromovití, padej na ně uhlíře řady. Já si vůbec myslím, že tvorba, skutečná tvorba, je zvláštní výsadou lidí a působí jim mnoho dobrýho a dobrý pocit. Kdykoliv jsem točil nějaký film a přestal jsem tvořit a najednou jsem k němu přestal mít vztah, tak zůstala jenom práce. A to bylo potom hrozně těžké. A většinou je to na tom filmu vidět, poněvadž tvorba je výsadou lidí. Práce je násilí, když to tvorba je radost. Stop.